Vážené dámy, vážení pánové, přicházíme k vám s košíkem plným písní z dob, kdy ještě měli rytmus i duši. Hudební klenoty zlatých českých vám přináší Markéta a Roman. My dva a čas, jsme písničkáři touhlaví, my dva a čas. Jdem s písničkou zas k vám a vy snad přijmete nás. A řekneme si zas, co den dal, co přines, co vzal. A pak my dva a čas, s košíkem písní půjdem zas dál. Už všechny lampy v parku svítí, marná sláva, za chvilenku půjdeme spát. Tak aspoň ještě do 9, aspoň těch pár minut venku můžeme stát. O nás dvou už Goethe psal, Calderon nám hru vtip dal. Však každý mívá své jedno velké přání, sní o něm zasvítání, jak děti spí reál. A tak snívám často o chatě, kde spal bych jako ve vatě, kde není čítě jehličí a kam vítr nefičí.